Dobrý den, máme tady mixážní pult od firmy Alesis. Jedná se o mixážní pult kombinovaný se zvukovou kartou, jmenuje se Multimix 16 USB 2.0. Do zvukové karty je možné nahrávat v maximální kvalitě 24 bitů 96 kHz. Součástí mixážního pultu je 28-bitový digitální efektový procesor se 100 presety. Největší výhodou tohoto mixážního pultu je, že ho přes USB kabel můžeme jednoduše připojit k počítači a nepotřebujeme k nahrávání žádnou další zvukovou kartu, což v této cenové relaci nemá obdoby. Mixážní pult má 8 mikrofonních nebo linkových mono vstupů, dále 4 linkové stereo vstupy, hlavní výstup, monitorovací výstup, alternativní výstup, mono aux výstupy, posílací, stereo aux vstupy návratové a sluchátkový výstup. Na každé šavli máme mikrofonní vstup, linkový vstup, filtr subsonických hluků na 75 Hz, vstupní citlivost a equalizer, equalizer výšky, equalizer středy a equalizer hloubky, dále auxy, to znamená první aux je přepínatelný mezi pre a post fader, aux B, druhý aux je pouze post fader, dále tam máme panorama, levá, pravá, dále máme tlačítko PFL solo, mutovací tlačítko, které nám zároveň pošle signál do alternativního výstupu 3-4 a 60 mm fader. Chceme-li poslat signál do efektové jednotky, uděláme to tímto potenciometrem, kterým mimo jiné posíláme signál i do výstupu auxu B. Chceme-li slyšet výstup z efektového procesoru, musíme si ho poslat do našeho hlavního mixu takto. Nyní posloucháme efekt číslo 00 Hall. Jestliže si chceme nastavit jiný efekt, otočíme tady voličem efektů a zmáčkneme ho. Nyní si projedeme základní typy efektu, aby jsme věděli, co jak zní. Takže takhle nějak zní Hall. Najdeme si na základní room. Takže takhle nějak zní room. Zní to jako když jsme uvnitř místnosti. Teď si vyzkoušíme plate. Tak, plate je typ do zvuku, takzvaný deskový reverb. Je dobrý například na bicí nebo perkusivní zvuky. Dál si zkusíme chamber. Číslo 30. Číslo 30 je takový základní chamber, což znamená, chamber je typ reverbu, který se simuloval v dřívějších dobách, že se vlastně vyčlenila jedna místnost, kam se umístil reproduktor a mikrofony, a do které se pouštěl vlastně signál z mixážního pultu a pak se snímal zpátky. Tak, další typy efektů jsou například chorus. Takže takhle nějak zní chorus, je to takový stereo efekt, který vznikne modulací zpožděného signálu. Další typ efektu je flanger. Takhle nějak zní flanger. Další typ efektu je takzvaný delay neboli echo. Takhle nějak zní echo. Jsou tu opět různé typy ech a neboli delayů. Některé jsou mono a některé jsou stereo. Tak, další typ efektu, který tu máme, je takzvaný pitch, čili rozladění. Některé efekty rozladění vlastně fungují jenom tak, že k vám přidají další hlas, který vám vlastně dubluje váš hlas, takže to zní, jako kdyby zpívali nebo mluvili dvě osoby. Některé typy rozladění, jako třeba tento, zní velice legračně, protože rozlaďují hlas nebo signál o několik půl tónů nahoru nebo dolů. Takže to zní, jako když mluví trpaslík a nebo obr. Raz, dva, tři, tohle je ještě menší trpaslík a
Nyní máme dva trpaslíky, jeden vlevo a jeden vpravo. Pak tu máme nějaké další efekty, takzvané multiefekty, což je kombinace několika druhů efektů dohromady. Zkusíme si pustit 80. Nevím přesně, co to dělá. Další různé kombinace jsou zde. Jsou to kombinace a jejich kombinace. Kombinace kombinací, kombinace, další kombinace modulačních a dozvukových efektů, jako jsou třeba tyto. Další kombinace efektů, jako jsou třeba tyto, jsou skutečně velmi speciální, zvláštní efekty. Součástí balení je nahrávací software Cubase LE. Zvuková karta uvnitř je kompatibilní s Mac OS X a s Windows 7, s Windows Vista a s Windows XP. Přes zvukovou kartu lze nahrávat všechny monovstupy a všechny stereovstupy a současně i hlavní výstup. To znamená, že dohromady máme 18 vstupů do zvukové karty. Tento mixážní pult je možné zabudovat do reku, do 19-palcového reku s použitím přídavných držadel. Přístroj váží 4,4 kg a stojí kolem 16 až 17 tisíc korun.